Doufejme, že nějaké super video, jestli si třeba vzal nějaké GoPro nebo něco takového, že třeba vytvoří i tady. A Liptovská Tepla nastartovala Zdánašovický stroj, takže se máme opět těšit na stroj z dílny inženýra Karla Gábi, kterého taky zdravíme. Samozřejmě a Liptovská Tepla, okres Ružomberok, Slovensko na startovní čáře. Stát na poprvé. Košík nám nedokáže. Nejde zatím. Ne, bohužel. Je hotovo. A víš, co to pro mě znamená. Ale kluci pozor, kluci budou dokončit. Tak není hotovo. Takže kluci zabojou a to chce potlesk potom na konci. Tak už to dokončíme, ne? Ne. Chce to potlesk, borci se snažili. Bohužel, velké problémy na koši, chtěli dokončit, ale potom mašina chytla vzduch, nechtěl to riskovat, není to jejich stroj. Jestli ten Martin Gerža nebyl rozhozený těmi našimi...